Čus lidi, čus džus, čus džus, čus džus. Čus džus lidi, zde vás já Ranger a mám tady pro vás tady tohleto video. Vidíte, mám teďkon jiný sestřih. Teďkon. A jdu si dát ženšen. Jdu si dát ženšen, už ho tam mám jenom trochu. Už to mám jenom trochu. Prostě. Z kapičku. A. Něco tam ještě. On je to schovaný za to, takhle za to cedulku. Jinak je tam toho ještě docela dost, no jako stačí to prostě nějak moc. No, na užití to ještě stačí. Docela dobře to stačí. Ono by se střih právě. To jsem takhle ostýhaný. Jsem takhle ostýhaný. Ne, ty vlastně tady vzadu. Sorry. Mám vlastně jak žině. To už ty, jak žině, jak žině. Úplně prtá, je bílý. Taky hodně. Čekat. Jelent. Asi jenom. Brutální srdce, brutální srdce, jo, a teď si musím takhle vydat svou ženčinou kuličku, svou ženčinou kuličku. Je to, on je tam zamotaný. Tak to je zase úžasná zážitost. To jsou styly, to jsou styly, takhle s tou rybičkou. Tak jako lidi mě zajímá street, jo, a co se týče jako chození ven, tak teď teda ven nejdu. A začnu zatím tady tohleto video. Chci jít ven teda potom na street, chci jít zase třeba do jako obchodňáků, chci jít do obchodňáků. A na streetu chci natáčet tady ty videa, právě takovýho videa chci natáčet na streetu. Já vám tam to budu povídat asi hodně na streetu, na streetu, na streetu. Kde je kulička? Ona tady ta kulička není. Ona tady není kulička. A teď tu kuličku nemám, jo. Jo, tady je. Tady je, aha. Tak je to v pohodě. Tak je to v pohodě, jo. Teď takhle se mám ženčinou kuličku a svoji rybí kostřičku, rybí kostřičku a to. Když tak... Jasně, že... To je rybí kostička, to je rybí kostička, úžasná. To může být úplně jak ty rybí kůstky z metinu, jo. Ježmarja, já tam ten ženče, no, tak já se a ty vlasy, ježmarja. To potřebuji ještě upravit, pořádně. To potřebuji ještě pořádně upravit. To potřebuji ještě pořádně. Jo. Jasné, co je hned, ono je prosím, si zkoukají tím duchem, no, je fakt. To schválně, jestli to bude tady potom, že něčím házet nějakou psychedy. Prostě je tím, že ještě neuděláte. Ono to tam to? Nejde se ještě víčka. Jasně, jo. Víte, na hra. Já to jdu opít. No, bude to všechno. Ženčen sibirský. Víc jsem to nebyl. Víc jsem to nebyl a... zase zadělám a můžu to vyhodit. Prostě ženčin jsem vypotřeboval. Ale
Ale je hodně dobré, tady ten ženšin sibirský. Ještě tam trošku je, ale to už prostě nějaký hned. To je hodně dobrý tady ten sibirský ženšin. A má fixu otevřenou. To musím taky zadělat. A jdu si otevřít energy, jdu si otevřít energy. Čus si otevřít energy drink. Jo. Jak si bude začet. Spoustu dalších videí, to je. Jak si bude začet spoustu dalších videí, ale teď za mě. Tady mám ten energy drink. Yes. Yes. Takže jdu zapít energy. To už budou nějaké efekty. Ale všechno zmizelo, všechno musí. To je úplně vody, to. To je tam úplně prým, že tam to ráno. Asi ode mě lidi čekejte teda ten trajekt, co budu natáčet, když tak. Teda, co budu tvářit za trajekt, tak to by byl ještě tak trajekt Demon Police. Bych možná takový track asi vytvořil. Bylo by to možná hodně dobrý. Vytvořit track Demon Police. Vytvořit track Demon Police. To by bylo asi hodně dobrý. To bych možná vytvořil. Tak jako to by mohlo být hodně v pohodě. A bylo by to o démonech, bylo by to o démonech. Nějaký demony, jako nějakých mystických a všelijakých, třeba kybernetických nebo nějakých mana demonech, různých mana šrajnech třeba o všelijakých prototypech, o všelijakých symbiontech a o takových demonech všelijakých. A bylo by to hlavně o magii a různých magických všelijakých zážitostech s kouzlama a s takovými dalšími věcmi. Takže lidi, tady takhle jsem tady pro vás teďko natočil video, takže to ohodnota. Dávajte lajky lidi a určitě lidi, když tak teda, jestli vás můžu poprosit, pište třeba nějaké komentáře, pište nějaké návrhy, nebo zkuste mě třeba nějak inspirovat, nějak mě inspirujte. Zase v tvoření to byste mohli, no. Určitě mě jak inspirujte, pomožte mi třeba s inspirací, napište nějaké komentáře, teda na takový způsob třeba. Věnujte se určitě mému kanálu. Jestli vás nezajímá YouTube jako celek, tak se určitě koukejte na moje YouTube, já tady mám hodně věcí, které by vás mohlo zajímat, takže když tak, jestli si ten volný čas potřebujete nějak rozvrhnout, tak když se budete věnovat mně, tak to určitě chyba na vaší straně nebude, to uděláte jenom dobře. Jo a lidi, kdo z vás není mým odběratelem teda, tak se mi tak staňte. Přejte se takovým odběratelům lidi. Když tak. To budu fakt rád. Když budu mít zase další odběratele. Chci odběratele. Tak lidi. Tak ať to přijde samo teda, ať to přijde samo teda, tak se přijďte jak sami. Ať vám to nemusím pořád říkat. Lidi, jak se když tak mějte lidi, já ražím se sám loučím teda. Tak se lidi mějte teda. Čau. Lidi. Natáčím úplně brutální vzorce. Tak jo lidi, mějte se. Čau lidi. Mějte se. Čau. Můžu ještě bych ho chtěl začít. Na to mi víš. Mm.
Hustý. Televize, auta, myši. Jako do toho hučí ještě zářivka. Lidi, to jsou úžasně experimentální videa, co natáčí. Tak jo, lidi. Tak se když tak mějte. Čau. Jde se jít, čus, okay. Pa. Čau, lidi.